Milé děti, včera jsme si povídali o zeleném čtvrtku, kdy Ježíš naposledy s učedníky večeřel a dnes si připomínáme Ježíšovo umučení. Je Velký pátek. Je opravdu velký, protože to je velká věc, že Bůh za každého z nás dal život. A to strašlivým způsobem, ukřižováním na kříži. Zemřel, aby překonal smrt, aby my mohli jednou být s ním. Aby jsme s ním, tak jako on, stali z mrtvých. Tak jak to vlastně bylo, děti? Po té večeři pán Ježíš šel do Getsemanské zahrady a modlil se. Věděl moc dobře, co ho čeká a věděl, že to bude velmi těžké. A jeho učedníci, někteří, byli s ním. Chtěl, aby ho provázeli, aby bděli s ním, aby byli vzhůru. Ale oni usnuli. A pak do té zahrady přišli vojáci a tam je přivedl Jidáš. A Ježíše odvedli. Jeden z těch učedníků, Petr, to pozoroval trošku zpovzdálí. Chtěl vědět, co budou s Ježíšem dělat. A když ho někdo oslovil, toho Petra, a řekl, ty jsi taky z Galileje, ty patříš k tomu Ježíši, ty jsi jeho učedník, tak to Petr zapřel. Bál se o svůj život. Bál se, že vojáci se k němu budou chovat stejně hrozně jako k Ježíši. A tak Ježíše zapřel. A pak kohout zakokrhal. A Petr si vzpomněl, že mu to Ježíš předpovídal. Říkal mu, že než kohout zakokrhá, třikrát ho zapře. A bylo mu to moc líto. Ale kdo ví, děti, jestli my bychom byli větší hrdinové než Petr. Možná bychom se také moc báli o svůj život, kdyby jsme byli ve stejné situaci. A pak Ježíše bičovali, na hlavu mu dali trnovou korunu, a nakonec ho Pilát odsoudil hroznému trestu, ukřižování. Dokonce si ten kříž musel odnést až za hradby města, na Golgotu. A na ten kříž ho tam vojáci přibili a ten kříž postavili. A Ježíš 3 hodiny na tom kříži umíral. Muselo to být velmi kruté. A představte si, že celou tu dobu si Ježíš vůbec nestěžoval, ani nenaříkal. Jenom když ho ukřižovávali, když ho na ten kříž přibíjeli, tak se dokonce modlil, Otče, odpustím, vždyť ti nevědí, co činí. Dokonce i v této chvíli se za nás modlil. A víte, že když visel na tom kříži, že jsme tam slyšeli o prvním svatém? Vedle něj totiž byli ukřižovaní ještě další 2 zločinci. A jeden ten zločinec na tom kříži se Ježíše zastával, protože věděl, že udělal něco moc špatného a prosil Ježíše, aby se za něj v Božím království přimlouval. A Ježíš dokonce říká, ještě dnes budeš se mnou v ráji. To jsou Ježíšova slova o ráji, kam každý z nás směřujeme. I kdyby jsme udělali něco moc špatného, tak když se potom přitulíme k Ježíši, když ho poprosíme o odpuštění, tak Ježíš je vždycky připraven nám odpustit, vzít nás sebou do ráje. A u toho kříže měl své nejbližší. Měl tam svoji maminku Marii a také jednoho učedníka Jana. A představte si, že ten Jan dostal pak tu Marii, aby se o ní staral, a Marie, aby se starala o Jana. To bylo Ježíšovo přání ještě z kříže. A to je to, co máme i my, děti. Protože když Jan k sobě vzal panu Marii, tak tím Ježíš myslel, aby každý z nás si vzal Marii k sobě. Ale jak to uděláme, děti? Jak si můžeme vzít Ježíšovu maminku k sobě?
Uděláme to tak, když se budeme snažit být jako ona. A jaká byla Marie? Tak když byla pod křížem, tak to znamená, že byla velmi statečná. Také byla velmi hodná, nikdy nedělala nic zlého. A také vždycky ve všem důvěřovala Bohu. Přesně to máme dělat my, každý z nás, děti i dospělí. Máme být jako ona, jako Ježíšova maminka. Být stateční, milovat Boha, poslouchat ho a také vždycky všechno dělat tak, jak si Bůh přeje. Pak budeme jako ona a budeme ji mít vlastně v sobě. Tak, jako to udělal ten Jan, ten učedník Jan, který si Marii vzal k sobě. Dneska možná, děti, na Velký pátek jste byli nebo teprve půjdete na křížovou cestu. Budete procházet kolem 14 obrazů, kdy uvidíte, co všechno Ježíš, než ho ukřižovali a než ho pohřbili v hrobě, tak co všechno se kolem něj dělo, co se s ním dělo. Ale děti, my víme, že to všechno nakonec dopadne úplně krásně, že se všechno promění v radost, protože o tom jsou Velikonoce, že my dobře víme, že Ježíš vstal z mrtvých. Tenkrát, když se to stalo, tak to ještě ti lidé nevěděli. Proto možná ti učedníci tam ostatní nebyli a byl tam jenom Jan. Možná byli velmi zklamaní a smutní. A radovali se, až když Ježíše viděli z mrtvých vstalého. Ale na to si ještě musíme počkat, děti. Tak, dneska, kdy je Velký pátek, a myslíme na to Ježíšovu velkou lásku, na to, že se za nás obětoval. Také máme velký půst, málo jíme, vás dětí se to netýká, ale nás dospělých ano. Tak dneska prožíváme to Ježíšovo utrpení. Ale zítra v noci už budeme slavit jeho vzkříšení. Tak se mějte hezky a uvidíme se zase zítra. Ahoj!